Zdar lidi, dneska to bude tutoriál na lomené udidlo pro Hobyorse. Já to dneska budu dělat na Skyka. Takhle. Možná někteří znáte ze závodů. Ještě z dob, kdy jsem byla na WhatsAppu. A dneska na něho tutoriál na udidlo. A třeba zhruba za 60 odběratelů můžu udělat tutoriál na westernovou uzdečku, když budete chtít. Jinak Skyka jsem šila, takže kdybyste někdo chtěl, tak vám můžu ušít podobného. Takhle. Takže na výrobu Hobyorse udidla budeme potřebovat pásku, dále kroužky 2 a drátek. Místo, kdybyste neměli kroužky a měli drátek, můžete si udělat kroužky z drátku. Ale podle mě je lepší mít ty kroužky. Co stolik to nestojí, jeden stojí 6 až 7 korun, 5 až 7 korun a je to pěkné. Takhle drátek. Můžete mít buď takovýhle pevný, takovýhle, nebo takovýhle tenký. Já vám ho teda ukážu. Já si dneska vezmu ten tenký. Třeba kdybyste dělali páku, tak vám doporučím dělat jako z pevnějšího. Ale jakož dneska děláme jenom prostě westernové, tak není potřeba plýtvat pevný a stačí tento jemný. Dále budeme potřebovat kleště. Nejlépe jedny štípací a obě, aby dokázali ohýbat. Já mám takovéhle jedny. Oni jsou takhle jako špičaté a dají se v tom ohýbat. A tady ty jsou ohýbací a štípací poznáte podle toho, že tam máte takovýhle. Zevnitř je to takové. Z druhé strany je tam takové kolečko a prostě z jedné strany. Takhle. Prostě toto jsou štípačky. A toto jsou zatáčecí. Jo, nejsem nějaký expert, takže mě nehejtěte v komentářích a budu ráda, když mi dole napíšete něco do komentářů, co si o tomto tutoriálu myslíte, protože je to můj první tutoriál na YouTube. Když jsem točila jeden na vodítko na WhatsApp, ale to už je dlouho a no navíc to byl můj jenom jediný. A taky byl zhruba za 40 odběratelů. Někteří z vás mě znáte z WhatsAppu a někteří z YouTube. Inu to jsem odskočila a ještě se omlouvám, že jsem k Brně zapomněla zapnout komentáře. Takže jsem vám na to dala tam short, kdybyste mi tam něco chtěli napsat. A děkuju za to, že jsme za 3 dny dali 45 odběratelů. Na WhatsAppu jsem vás měla 230, ale chtěla jsem se přemístit na YouTube a to mě stálo tam ztráta 2 odběratelů a tady jich mám právě 40. Poté budeme potřebovat ještě nůžky a našeho hobíka. Takhle. Takže zhrneme si to. Pásku, nůžky, kleště, nejlépe jedny štěpací aspoň, drápek a doporučuji kroužky. A samozřejmě koníka, na kterém to budeme dělat. A pokud jsou 2 možnosti, buď si dáte koníka takhle mezi nohy. Já ho dneska budu mít mezi nohama. 50 korun a můžu doporučit. Ukážu i tu druhou. Takže začneme tím, že si odmotáme takhle jako teda pusinka našeho koníka. Takhle, zhruba nějak. A my si vezmeme o něco větší drát. Takhle je velký ten drát. A tady si ho štípneme. A to samé i s druhým kouskem. Takhle to uděláme 2krát. Prostě, když to přeložíte, tak abyste to měli jako... Když to takhle přeložíte, tak abyste to měli od půlky delší tak plus tady rezerva 8 cm tady od toho, takže prostě větší. A štípneme to. Pardon, mě vždycky všechno padalo. Takhle. Pořádně to zmáčknete a ono se to ucvakne. Tak, bum.
No, teď si máme takhle nějak to vypadá. Tady má jako ten začátek a tohle máme jako rezervu, nebo jako s tím budeme pracovat. A teď si ustřihneme stejně velké toto. Taky to musí přehnout, takže se zase obmotáme. A to stačí úplně bohatě, asi, doufám. Radši si to udělejte o třeba půl centimetru delší, to druhé, než abyste to měli kratší, jo. Tak. Se uštípne, tak. Hřebetečný drát schovejte a pokud jste třeba mladší, tak radši požádejte rodiče při štípání toho drátu, ať si neušmyknete prst. Ono to těma kleštěma jako moc nejde, ale jako může se to stát, mně se to stalo a radši, jo, ať se vám nic nestane. Takže radši, ať to. Jenom teď jde na řadu naše páska. Ustříhneme si kousek pásky. Třeba takovýhle stačí, mě tam přebývá takový, tak jsem si vzala. A nastříháme se ho na kratší proužky. V momentě stačí tento jeden. Já mám teda slupovací, co jsem si ještě odloupnout, ale tož byla levnější, než kdyby... Nevím teda, jak se jmenuje ta páska celým jménem, ale... Určitě někdy vyjde tutoriál třeba na bezudílovku, nebo otěže, nebo takovou uzdečku z popru, to by taky možná šlo. Takže doporučuji mě třeba, když to sloupnu, tak se mi to takhle potom točí a slepí. Takže doporučuji si to takhle otočit na druhou stranu, aby se vám tady jak kdyby udělaly ty, no, tady ty jako ohlé věci, protože ty vám to potom podrží, aby se to neto. Já si to teda přestřihnu ještě na jedno, protože to je jako moc pásky. A toto si nalepím tady na stůl. Je to tady. Tady to je. Takhle. Tak jo. A teď si to můžeme vytáhnout. Takhle. A tady tímto to vlastně budeme mít vevnitř. Takže tu část, která bude vevnitř, jako to udidlo, děláme jakože to obmotáme tam. Pořádně to dotahujte. Bude to vypadat líp. Ale nesmíte za to zatáhnout moc, jinak se vám ta páska utrhne. Tak když to máte obmotané, tak to vypadá nějak takhle. A teď si to ohneme zase zpátky. Měla by nám tam vzniknout takováhle smyčka potom, když byste to potom ohli jakože už takhle, když to ohnete tak, jakože to ještě jedno, když to ohnete takhle a ohnete tohle směrem sem, tak vám tam vznikne tohle zhruba. Ale to my zatím ještě nepotřebujeme, takže si to necháme takhle otevřené, jak jsme to měli předtím. A to samé na druhé. Já to nebudu zrychlovat, já vám to tady ukážu ještě jednou, když už. Takhle si to roztáhneme. Normálně to hezky obmotáme. Už jste někdy dělali udidlo? Napište mi do komentářů, jestli... A taky mi potom napište, jestli vám ten tutoriál když tak pomohl. Protože já v tom vážně nejsem moc zkušená dělat tutoriály a točit videa, ale baví mě to. Takže tak. Tak, když to máme zalepené takhle, tak jinak doporučuji nejdřív zkouknout celé video a až potom jako dělat udidlo zároveň s tím, protože někdy tam řeknu věci o něco později, protože někdy zapomenu. Tak, teď, když to máme, tak si vezmeme ty dvě, takhle jak to vypadá, jo. A provlečeme tohle
do toho takhle. To znamená, že tohle strčíme tou dírou. Tak a jdeme až takhle. Teď to tam je takhle jako volně. A teď tam vznikne to. My to vlastně obtočíme takhle. Jo, a prosím, nehejtěte mě, až to budu stříhat, protože taky moc často nestříhám, takže nejsem zkušená. Tak a když to tam máme takhle, tak to takhle zatočíme. Podíváme se, jestli to máme zhruba půlku zatočené. A jestli máme víc jak půlku, tak se vrátíme, odděláme. Tak, já mám zhruba tu půlku takhle. A teď to samé s tím druhým. Tak, mně to teda vychází, když tak si to zkuste aj strčit do koníkovy pusinky, takhle. Jestli mu to tam sedí, nikde mu to nečouhá. Mně to tam sedí jako pěkně. A pozor, když to budete dělat, tak ať si nevypíchnete oko prostě, když tady máte ty drátky, ať vám to nikde do obličeje, takže opatrně. Teď přichází na řadu kroužky. Koníka odložte, aby nám teď nezavazil, třeba do stoličky nebo prostě někam jinam, ale teď ho nebudeme mít v ruce. Přiděláme kroužky. Pokud nám to sedí, můžeme přidělat kroužky. Takhle to vypadá teda. Já si to nechávám další pásku. A zhruba stejně dlouhou. Takhle. Víte, to je to, jak jsem říkala, že se mi to točí. Takže já to vezmu. Takhle. Prohnu to do opačného směru. Už se mi to tolik netočí. Postřihnu tu hnusnou část, co se mi tam stočila. A stůj. Teď, když to máme, tak buď si můžete třeba i ty kroužky obdělat, jako obtočit, ale podle mě je to s kroužkama zbytečné, protože dívejte, jak se lesknou. Oni se lesknou stejně jak to, takže u nich je to podle mě zbytečné. Ale jestli chcete, můžete. Ono, jako nikdo vám to nezakazuje. Je to má doporučení, že je to zbytečné plýtvání, podle mě. Tak. A obtočíme si tady tuhle část. Prostě tady tu část, co bude venku. Takhle. Jinak pojedu do Olomouce, kdybyste za mnou někdo chtěl přijít, klidně přijďte. Kdo za mnou přijde, dostane ode mě takovou klíčenku, já vám ji, potom vám hodím obrázek, jestli ho najdu. Ale jsou jenom 2, zatím. Uvidíme, jaký budou mít úspěch. A jsou to klíčenky pro mé fanoušky, takže když za mnou přijdete a řeknete, že mě sledujete, tak vám ji dám. Jo, je to o tom mít odvahu, ale nebojte se, já vás nekousnu. Jsem byla v Brně a potom mi večer lidi psali, já jsem za tebou se chtěl jít vyfotit, ale bál jsem se. Že nemusíte se mě bát, jo. Já možná vypadám nějak strašidelně, nebo já nevím, jak vypadám, ale jako není důvod se mě bát, já jsem normální člověk. I když se někdy chovám docela trhle, ale nebojte. A plánuji natočit jako mám nápady, tak 3 nápady na videa, které jako ještě nikdo nenatočil, nebo jsem je nikde neviděla. A plánuju, že je sem natočím, protože na WhatsApp jsem nemohla dávat tak dlouhé videa. A tak. Když to máme tady takhle, jako tohle už obtočené, tak si vezmeme ten kroužek. Takhle. A dáme to tam. Teď tohle ohneme takhle nahoru. A sem. A teď tohle ohneme skrz kroužek. Skrz kroužek dolů.
teď, co nám tady trčí, tady to jedno u toho kroužku a tady to dolní, ucvakneme. Zase, když tak poproste radši dospělé, vážně, jako radši. Ono to není ostuda, jako, ale spíš jenom, ať se vám nic nestane. Dnes to taky radši dávám dál, protože se bojím, že mě to třeba cvakne do očí. A chtěl byste někdy video ukázka mojí stáje a mojeho vybavení na hobby horse? Jestli jo, taky mi napište do komentářů. Tak, ucvakla jsem. Zás mi všechno padá. Já prostě nevím, co jsem komu udělala. Nebo cože mi všechno vždycky padá. Jinak je to moje druhé lomené udidlo, jo. V životě, co dělám, takže prosím, no hate. A třetí udidlo, co dělám vůbec, jako. Předtím jsem cvakávala z karabinek, ale už jako... Už jsem se naučila dělat to, tak se to snažím posunout. Moje první bylo lomené, to má taky Sky, ale na anglické utečce, na parkourové, s kterou jezdí drezuru. A moje druhé udidlo bylo pro Queen, to jsem dělala včera. To bylo pákové, to jste mohli vidět v komunitě. Proč to nejde cvaknout? Tak, už jsem to odcvakla. Když vám to tam takhle trčí, tady toto, tak to těma tvarovacíma klešťma tam normálně jako zadělejte, protože radši, ať se o to třeba potom nikdo nepíchne, nebo třeba jako koníkovi to neroztrhne pusu, takhle. Teď, když to tady máme, tak si vezmeme zase kus té pasky a obmotáme to, aby se to pěkně lesklo. Kolik to má? Půl minuty. Teď tohle už by bylo na díl, takže já vám to tady stopnu a druhou stranu vám ukážu až potom. Kdybyste něco nepochopili, zkuste se na to podívat znovu. Já chápu, že tam nejde třeba někdy něco vidět, ale někdy to tam těma rukama prostě člověk nějak neovlivní, protože tam prostě musí dát, aby to udělal, takže za to se omlouvám, ale někdy to tam je. A když to tady takhle máme, tak to obtočíme takhle tou pásečkou. Takhle si to tam dáme. Hezky pořádně. Pořádně to dotáhneme, ono to bude hezky držet. Potom je ještě udidlo s udidlovými kroužky. Ale to když tak zase jindy. Ano, je to podobné. Jenom jako tam dají kroužky. Tak, takhle to tam máme obmotané. Takhle. A to máme vlastně první půlku udidla a teď uděláme jenom druhé. A ještě věc, když tam budeme dávat ten kroužek, tak nezapomeňte na to, že ten kroužek musí být ve stejné vzdálenosti jako ten jeden. Takže můj kroužek musí být tady. Tak jo. Takhle to vypadá. Tady je to z obou stran. Takhle to vypadá. Takhle. Je to teda takovýhle lomený udidlo. Takhle. Je to na jednu stranu musela udělat kratší o pár milimetrů, protože by mi to jinak nevycházelo. Ale většinou to není potřeba dělat kratší, takže takhle. Takhle to vypadá. A ještě na koníkovi. Takhle mám skajka. Pardon, mám škytavku. Takhle to vypadá. Takhle.
A napište mi, jestli se vám udídlo povedlo, nebo ne, jestli jste ho zkoušeli. Tak jo, tak dalšího videa. Nejspíš to bude moc. Tak čau.